sticho. Dobrý večer. Vítáme vás na dnešním divadelním vystoupení, které společnými silami připravili vaše úžasné děti. Ponoříme se do pohádkového světa, fantazie a snů, ve kterém všechno končí dobře. I my jsme se snažili uchopit tento příběh tak trochu po svém a naší fantazii jsme meze nekladli. Bude to tedy pohádka, ve které dobro, láska, přátelství a odvaha, tak jako vždy, zvítězí nad pýchou a zlobou. Mějte hezký večer. Za lesy a za řekami žila kdysi mezi námi. Bylo sněhu měla věnem, Sněhurka vyzvala jménem. Dívka rostla, věřte tomu, pro radost celému domu. A jak se již věci mají, matka dobrá umřela jí. Král pak přivedl novou ženu. Krutá a krásná, černý vlas a tváře jasná, ale srdce kouska ani, jen Sněhurce pro strádání. Jedeš! Jdi pryč, jsem tady já. Tak Sněhurka smutna sedá, tvářička je více bledá, jen myšlenky letí tiše k princi ze sousední říše. Mám přání, aby přišel dnes a splnil můj sen. Můj princi, srdce radost mne.
a šťastném žití, jen tím blahem srdce sytí. Macecha se zatím zlíží v zrcadle a šaty hýří. Nádherou a leskem zlata, krásou svou je zcela jata. No, řekni mi, kdo v zemi zdejší, nejhezčí a nejkrásnější? Krásná jsi vznešená paní, ale nemáš ani zdání. Ta již mládím hoří líce, že přec krásnější je více. Vždyť ty znáš Sněhurku naši! Co? Ta? Ne. Jo! Pozor. Já nejenom, že jsem krásná. Já jsem chytrá. A to nejenom proto, že jsem žena. Tu královna hněvem jata za Sněhurkou pošle kata. No, pojď, myslivečku, pojď. No. Sem se mi dívej. Víš, ukáž co? No, máš na co? Počkej, myslivečku.
něco uvidíš. U mě, na mým království, budeš poslouchat. Je to jasný? Ne, Já! nemůžu. A že? Ty jeden s kloboučkem Starkem tady bude si procházet, jak máš svoji úkoly. A mazej, ty jeden myslivečku Starkem za klobouček. To nejde. Myslivec má dívku rád, chce ji jenom varovat. Tak Sněhurka prchá z hradu, ale kam? O žízni, hladu. Bloudí lesem, sotva dýchá, noc se blíží prostřed ticha. Děvčátko zasmutně zpívá, srdce kámen rozehřívá. Kde se vzala, tu se vzala, zvířátka ji poslouchala. teplem, stínem, usnula v domově jiném. Ráno zastihne ji ptící, ručka zdravou ve věřicí. Kolem ušáků jsou řady. Sněhurko, pojď s námi tady, nebo s tebou poběžíme, kudy cesta, poradíme. A tak vydali se spolu na kopce a z kopce dolů, přes paseky, přes potoky, míle ušly jejich kroky. Vprostřed lesa kupa chvojí a hle, chaloupka tu stojí. Tam je stůl a 7 židlí. Kdo to tady asi bydlí? Kdo tu hraje na nástroje? Kolem všeho sedne roje. Hádejte teď všichni na 3, komu chaloupka ta patří? Yeah.
Hádejte teď všichni na 3, komu chaloupka ta patří? Inu, trpasličí cházce, co tu žije v svodné lásce. Profa, šmudla, štístko, kýchal, div, že by se nezadýchal. Přišel večer, končí s prací, hlučně k domovu se vrací. Došli k domku otevřeno, uvnitř všechno uklizeno. Hrnuli se, hartusili, až Sněhurku probudili. Od té chvíle hospodaří, pere, suší, žehlí, vaří. Když za šera padne tíseň, zaplaší ji mnohá píseň. Zatím v hradě krásná paní, nedočkavá, nemá stání. Hned k zrcadlu přiskakuje, drahou látku odhrnuje. Tedy opravdu nádhera. No, teď řekni, kdo v zemi zdejší nejhezčí a nejkrásnější? Sněhurka, jak hvězda září, jí se nevyrovná žáří. Ona zase žije. Hrůza. Byly z hrady, no myslivači. Chlapům se nedá být. Ale já si poradím. Protože já nejenom
že jsem krásná, ale já jsem i chytrá. A já si poradím s každým klukem zlobivým, s každou holkou zlobivou, i se zlobivým dědou, který zlobí hodnou babičku. Dejte si na mě, děti, bacha. Já, teď se budou dít velký věci, já vám to taky ukážu. A kdybyste někdy zlobili, já si vás najdu, já přijdu. Všechno vidím a slyším. Ale teď si musím poradit se Sněhurkou. Žádnej problém, to bude brnkačka. Jablko jak květy rudé proměnilo schránku jedu. Tělo znamení. Vkus jedu. Koukáte, co? Ještě bude Babi vidět. změnila si tvář. Jo, to teď on uvidí Sněhura. To uvidí něco. Na mě se nikdo nepřijde. To není jen tak, ale bude to za to stát. Bude tady určitě. To je nejkrásnější, proto člověk něco musí udělat. Tak ještě jednou, děti, buďte hodný, jinak si vás najdu. Teď už musím jít, čeká mě práce, není to jen tak. Doufám, že to klapne. Držte mi palce. Já přijdu. A belhá v černé lesy, tam, kde v pohádkové říši Sněhurka má svoji skrýš. Vprostřed lesa, chatka malá, každým ránem hudbou hrála. Zpíval les i všechno kolem, smích se nesl celým dolem. Každý
přinesla jsem ti dobrý jablíčka. To si pošlákneš, ty holka jedna roztomilá. No tak podívej se, holčičko milá, můžu ti dát tady mamíčky, ale těch mám ale tady tam pečený, tady je nějaký špat, ale tohle. Je, ale, tak to. Ale jen si ne. Yes! No vidíš to si pochutnáš. Buď dál taková šikovná a poslušná, to si tak pochutnáš, že takový dobrý jablíčko už nikdy nebudeš papát, víš? No, tak to je, no a měj se hezky. Tak ahoj. No to těžko. Sněhurka je důvěřivá, děkuje a vděčně kývá. Bere jabko, ukousne si, baba honem mizí v lese. A tu běda, aniž lesne, jazyk stuhne, tělo klesne. A než oko mé se nadá, jako mrtvá k zemi padá. Les je tichý, všechno ukáž, mrtvá drahá Sněhurka. Živou fátělo. A jsem to krásně vymyslela, co? To koukáte? To koukáte? Na to takhle. Krásná. Teď budu úplně prostě nejkrásnější ze všech. To je důležitý, to jsem si tak přála, to šťastná. Jsem to konečně podařila. Tak teda opravdu vám řeknu, prostě já budu hvězda největší ze všech. Největší ze všech hvězd. Nejkrásnější královna na světě. Ježíš, to se mi to povedlo. Zakryšte. To by tady. Hele to. Jdete někam. Vás už nepotřebuju. Pryč. Mazejte někam. Pane, vyzná, že ty klaplo. Klaplo to. Skvělá práce. Ale mazejte někam. Co vy tady na mě takhle koukáte? Co si to dovolujete? Běžte, vás už nikdo nepotřebuje. Nechte babičku! Nechte babičku! Co to děláte? Co to děláte? To se dělá babička? Neslušený, trpáčující umrčení a jste soutrci. Co to děláte? Nechte babičku! Teda, to je ošklivý od vás. Nechte mě! Nechte! Pomoc! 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 Trpaslíci, prašmaný, zavaviznou pospíchali. Než utekla ze vší síly, galvanem ji zavalili. A tu náhle divy světa, celý les se zbíhá, slétá, každý po kvítečku nese, každé oko zaleskne se. Letí větrem zpráva hoře, za hory a doly moře. A tam v dáli na Bělouše se dá princ přes vody souše. Jak o závod s větrem letí, ještě jí chce uvidětí. Dojel. Les se pláčem chvěje, slunce tvář už nezahřeje, pokleká. Ach, láska mladá, polibek ji na rty vkládá. V tom div, jeho bledá víla, nejnu
probudila. Žije zase! Všichni září, radost zírá ze všech tváří, co zničila zloba černá, odčinila láska věrná. Smích a výskot v celém lese, kdy teď ale sejdeme se. Trpaslíci hlavu věší, nikdo je teď neutěší. Vždyť princ odveze ji domů a Sněhurka sama k tomu nemůže už přihlížet. Se mnou půjdete, vy děti, po vás vždycky zasteskne se, jak bych nechala vás v lese. A už bělou s nimi pádí, vlasy vlají, inu mládí, k obzorům, kde mlha plula, a tam se nám rozplynula. Sněhurka s princem plaví. Vše je tak, jak vám tu pravím. Trpaslíci pevnou řadu, raz, dva, pochodují k hradu. A než klikání zněl zvonec, musí příběhu být Konec! Děkujeme, byli jste skvělý publikum, takový podporující, to je fakt nádherný hraní a zpívání. Děkuji našim milým účinkujícím, všechny byly zveřejněny jménama na programech, takže nebudu s tím tady se zdržovat, ale chtěla bych tady vám moc poděkovat za to, že máte tak úžasné děti a my ještě si tohleto Sněhurku několikrát zopakujeme pro školy. Takže vám moc děkujeme a zase někdy na nějakém třeba dalším představení. Nashledanou.